Dále. Blidem. Jsem nechal otevřený korála. Blidem. Dobrý den. Vy jste tady ředitel? Ne, ředitelka. A vy jste kdo? Já jsem Antonín Blaha. Kamarád mi říká, že Tomáš Hlucho Němec. Němec. Hlucho Němec. To bude špatná domluva, pane, no. Pořád lepší než Maďar. Tak co byste si přál? Já jsem přišel na ten internát, že tcháníte překladatelé do znakový řeči. Jo? Vy byste mohl překládat tak maximálně vagóny, člověče. No. Tak... Jo, počkejte, překladáte. Překladatel ze znakový řeči. No, to je výborný, posaďte se, sedněte si u nás, prosím, no. Na vás zrovna čekám, člověče. Oni už tady byli včera dva. Jo. Ty byli ale už příliš handicapovaný, no jo. Představte si. Jo. Ona si tady sedla, začala prsem mlátit v ostu, on na ní stál a měl rozhořený deštník. No ona mu chtěla říct, aby šel pro mlíko a on jí říkal, venku prší, no a byla to pravda. Tak to bylo slabší, no. Tak máte nějaký zkušenosti, nějakou praxi, co vy na to, co? Nedáte něco k pití? K pití, voli. Voda není? Ne, jenom... Prosím, vodka. Jenom bolu. Ne. Bolu. Prosím, pane, jen si jíte. Ne, já bolu. Já potom... Když to umíte s rukama. Já potom špatně mluvím, po obce blbě mluvím. Bolu. Poslyšte, ale vy mluvíte docela dobře. Já. Máte vůbec potřebnou kvalifikaci na vykonávání podobného zaměstnání? Kvalifikace. No. Kvalifikace... Víte co, já jsem nedoslychavý. Já neslyším vůbec, ale já odezírám. Já vás vůbec neslyším. Aha. Ale odezírám. A kvalifikace nemám, ale když se přijmete do firmy, tak dostanete do odsocanů, dostanete dotace. Jo, takhle. No to máte štěstí, že jste přišel dneska. Jo, jak to? Protože já končím a jdu na dovolenou. Jo. A jede tak Made, nebo Pane Made. Mořik. Vody, ne Pane Made, ale Made. Voda, slunce. Já. A jedete auto, nebo letecké. Jestli kdo poletí, tak poletíte vy, nepak. Já nikomu nevěřím, jenom po vlastní ose, ose, rozumíte? A jedete přítelkyni, nebo přítelem, nebo tam. Já... S manželkou? Manželkou. Aha, manželkou. Poslyšte, ta vaše znaková řeč je tady velmi svérázná, co? Víte co, pane ředitele, když se přijmete, tak nejenže dostanete od přestanu dotaza, ano. Ale na mě nebudu muset platit ty. Co to děláte, chlape, sakra? Vy to tady budu mít celý odvody. Jo, odvody nebudete platit, odvody. Já to tady budu celý leta tu firmu. Aha. Člověče, já jsem začal od píky. To je bájekna. Poslyšte, nedělejte ze mě kuráka. Bájekne, vy. No, už jste někde pracoval? Já jsem se ucházel o práce, překladatel do znakový letě, ale koužel jsem to v Lidovém domě. Jo. A v Lidovém domě mě nepochopili. To koukám. No. Vy byste tam docela zapadl, jste takovej Lidovej. Ne, on mě vyhodil, úplně mě vyhodil. Jo, jak se to přihodilo? No, nepochopili mě, já jsem tam přičel a říkám, potřebuji mluvit buď se sekretářkou, a nebo s nějakým kokotem ze strany. Kde jste tam lezl, člověče? No, taky se nevím, kde jsem tam lezl. No nic, no tak odvody už jsme probrali. Já musím s váma opatrit, nebo skončím jako moje pobočka v Karlíně tady. Tam byla taky celá pod vodou, no. Tak já myslím, že to spolu zkusíme, co vy na to? To byla postahodná, to mě klimalo do bláta. Víte co? Takový trošku hr, ale přijďte zítra ráno v 6, co vy na to, on vás ten humor přejde. Já mám moc krát takovou panu ředitele, moc krát vám děkuju. Akorát nevím, jestli to z těch 6 týmů, protože já nevím odezírat budík. Neumím odezírat budík, já ho neslyšel. Já jsem slyšel. Aha, já jsem vám neviděl. Tak to zkuste jinak. Dobré, naschledanou.